Přátelé, chtěl jsem vám všem moc poděkovat, kteří nás podporujete. Bez vás by tenhle díl nevzniknul. A jenom jsem vám chtěl říct, že můj žaludek aktuálně vypadá jako Mordor po výbuchu. Už jsem si z Číny objednal nový, takže budeme moc rádi, pokud se vám tenhle díl bude líbit, když nás podpoříte na www.voxtv.cz a pořídíte si členství. No a teď už si užijte vaše oblíbené utrpení. Influencer, instagramer, tiktoker, stand-up komik, táta a český Charles Bukowski střížený Jackem Kerouakem Mikoláš Trkal alias Big Daddy Mickey. Ahoj. Ahoj. Jsi to našel? Já najdu všechno. Moje klasická první otázka je, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Nenávidím pálivý jídlo. Bytostně. Oni jste se mě jako ptali, jak jsem na tom, já jsem jako říkal, že to snesu, nesnesu. Mě pálí i barbecue lejsky, takže... A často se tak týráš, jako že třeba jdeš do pořadu, kde pak já je to... Já platím, že mě bičujou, že jo, takže no. Tohle bude v pohodě. Tak to jsme kolegové, tak půjdeme rovnou teďka... Já vím, říkala jedno. Do prvního chodu. Já mám takový pozdrav, jako... Se tě nepálí. No, takže to byl takový pozdrav na začátek, pak to bude už jenom horší, ale kdyby tě vlastně někdo neznal, tak já bych tě chtěl představit a začal bych jménem, protože začal bych tím Big Daddy. Mě vlastně zajímalo, jestli to Big Daddy vlastně znamená buď, že teda ty stejně jako v Bioshocku chráníš svoji jako malou geneticky zmutovanou dceru, teda sestru, a když kdykoliv se k ní někdo přiblíží, tak jim mocným rypadlem jako ho rozdrtíš na dětskou kašičku. Nebo to spíš znamená to, že když přijdeš domů a tvoje nevlastní jako dcera zůstane uvězněná v pračce na čtyřech, tak Big Daddy jako nastoupí. Která z těch variant je pravdivá? Já mám syna. Já vím. A on se jednou v práci zasekl a zjistili jsme to po 10 minutách, takže v pohodě. Jo, po 10 minutách, dobrý. A byl týden v kamatu, v pohodě potom večer. Ne, to co jsem lezl, co to je? To je začátek. Proč to děláš? Teď jsme se o tom bavili, já mám rád. Na pracáku bylo plno, nebo? Hele, já jsem ze Vsetína, takže tam je plno na pracáku pořád. Čau. To se chutnalo trošku nějak, ty vole, aspoň. Tam to chutnalo jak špatný načosky, ty vole, z toho skina. Přesně tak to vzniklo totiž. Teď mě zajímá, ty jsi vlastně začínal jako TikToker, že jo? Jo, no. A pro mě, to je všeobecně známo, pro mě TikTok je jako nemesis. Jako nejen můj, ale já to beru jako nemesis lidstva. Že jako TikTok je vlastně pro mě něco jako, nevím, ganga lidského myšlení, nebo tak. Proč? To si chci nechat od tebe vysvětlit. Proč se pletu? Protože TikTok ti ukazuje videa podle toho, jak jí lajkuješ, nebo jak se jakýma interaguješ. To znamená, že pokud si lajkoval p***ne, tak ti ukáže p***ne, že jo? Já jsem nedal jediný like na TikTok. Tak ti udělali do hlavy, že jo, Číňani, to je jasný. Logicky. Je to pěkně jako boskynuje ten obličej a řekl se, a? Dan Barta. Tak už to jelo potom. Já TikTok vnímám jako poměrně pozitivní věc, pokud to nepřeháníš, což je vlastně jako v podstatě každá věc. Je to šíleně degenerativní zábava, bez debaty, protože ty jsi schopný se s tím jako lehnout do postele a 8 hodin scrollovat a ani si nevšimne, že to bylo 8 hodin a koukat na různé jako věci, které tak nějak, jako nějak mířejí na ty chemie v mozku a doplňují ti nějaký to štěstí a zábavu a zajímavý a to blablabla. A v tomhle tam to je nebezpečný, že ti to dokáže jako sežrat. Jo, ale jinak to dokáže být velice edukativní, zábavný, ty lidi tam dokážou být extrémně schopní herci, extrémně schopní baviči, dokážou tam sdílet zajímavé věci. Já myslím, že to jako není... TikTok edukativní. Jasně. A v čem? Nebo jako dej mi tři kanály, které... Já ti neřeknu z hlavy název, jo, ale jsou tam kluci, co dělají třeba jako videa o historii, o staré archeologii a dělají to jako strašně jako dobrým způsobem. Dělají si k tomu vlastní grafiky. Je to jak na YouTube, ale v kratším měřítku. Takže trefíš prostě, máš minutu na to a vysvětlíte ten nějaký, vole, epos o Gilgamešovi.
jsem úplně umrtvý. To je nějaký TikTok trend, že jo? Gilgamesh trend. Ne, jsou tam děcka, co dělají prostě velmi zajímavý content a velmi edukativní content, ale musíš to trefit. Když tam budeš sledovat jenom Číňany, jak tam na poli sekají trávu a žerou živý husy, tak a do toho hraje taková ta hudba taky toho kovnu, že? A to tam je? No je to tam, jasně. Tam já jsem si říkal, mě to pořád vyskakuje tady tohletí Číňaní. No, když to lajkuješ, tak já jsem nikdy nic nelajknul, to víš, že jo, prosím tě, já jsem hubenej, vole. Můžeš se vyhořit za první, co s tím, co děláte? Oh. OK. No, krom jiného, kdyby tě někdo neznal, tak ty jsi otec, co jsme říkali. Ty jsi byl mladý otec, myslíš si na 19. Čas je 20. Ale kdybys měl aktuální zkušenosti s tím, co víš, to, co víš teď, udělal bys něco jinak, šel bys do toho znova, nebo bys to jako odložil? Počkal bych chvilku. Rozhodně bych chvilku ještě počkal. Minimálně se udělal nějaký kariérní základ. No, to Machrova už to najíždí. Minimálně se udělal nějaký kariérní základ, taky finanční polštář. A až pak se pouštěl takovýhle dobrodružství. No to mě zajímalo vlastně, co já mám jako... Trošku to pálí, no. Ale já mám dceru, to jsou 3 roky, ale tak já už jsem stařec, že jo, takže jsem to měl na stará kolena. A zajímá mě, co ti to vezme nebo dá v těch 19/20. Když jako najednou z toho party života, když prostě rovnou z diskotéky vyměnit plenky. Tak tortura tohle. Můžu jít prostě na ryby třeba normálně, ty vole, nebo na kafe, nebo co do pralesa, nevím, do pralesa běž. Nejsem rady. Nejsem. V žádném případě tam, nevím, já jsem asi nedovolil tomu, aby mi to něco vzalo. Nechám to jenom mi to dávat. Takže jako jasně, že ten první rok, kdy to dítě je vlastně zelenina, která se může fakt jako hodně lehce zranit, tak je to nuda. To je jasně, že to jsem jako hodně pracoval, staral jsem se o nějak čtač. Od té doby, co už dokážu mluvit a... Už? Dobrý. Já od té doby, co dokážu jako mluvit a můžeme si zajít na fotbal nebo pokecat někam ven, zahrát si na hřiště, jako interaguje to spolu, tak je to zábavnější samozřejmě. Jo. Jako... Asi neřeknu, že mi to něco vzalo, mm-hmm. V žádném případě. No a pokud já vím, tak tvůj syn je poněkud mírně posedlý tvojí smrtí. Jo, jo. Prosím tě, jak se to projevuje a proč? Tvoje dcera už mluví? Mluví. A jak? Už jako německy, rakousky, podle toho, jakou má náladu. Je to velmi běžný fenomén, že děcka jsou brutálně posedlý smrtí. Jsem zjistil na internetech. Tak mě to vyděsilo samozřejmě nejdřív, jako ta otázka, tati, kdy už konečně umřeš, jako když si slyšíš poprvé, tak to není úplně cool, víš co. Jo, to řeknu, neříkám nic, ale je to velmi běžný, ty děcka jsou tím fascinovaný, protože to je pro ně něco neznámého, protože oni jako nechápou ještě koncept jako fungování života samotným o sobě. Takže pro ně je úplně fascinující, že jestli něco po smrti jako je, nebo co to smrt vůbec jako znamená a tak. Ale já se spíš myslím, že mu to prostě dělá radost. No. Jo, jo. A jak má nějaké hlášky? Třeba jako probudíš se v noci, on nad tebou stojí, přišel tvůj čas, táto? Nebo jednou přiběh to, že usínal v pokojíčku a přiběh. A řval, že v pokojíčku je pán bez očí a kouká na ně. Já jsem tam jako přišel, jsem jako rozsvítil a tam byla postavička Batmana, víš co, nastala. A on jako neměl oči. Jako jo, Batmana asi si nečekal. Ne, ale hele, jako těch hlášek byla spousta, teďka mám v jednom videu, tak jsem se ho zeptal, co dělá rád, když jdeme autem. A on, že rád kouká na mrtvý ještěrky a hrobečky u cesty. Jo, a takže jako, tam těch hlášek je spíš tolik, že ti teďka nedokážu nějaký vyselektovat. Okay, ale já jsem ti chtěl vlastně říct, a ty už to víš, protože jsi to hledal, já jsem se o to zajímal a nejsi v tom sám, tam třeba pod tvým videem, tam psali matky, že se jim to taky děje. No. A já jsem si tam vybral 3, to bylo hezký, že jedna tam psala, moje ségra udělala ve školce na zahrádce hrob naší mamince.
To je hezké. Pak další, další psala, že její dcera říkala, až umřeš, můžu si nechat tvoje šatičky? To je materiální. A tahle mě pobavila. Její dcera se jí často prý ptá, mami, chci ochutnat tvoje maso. To, to si máte, hele, bude výborné se skvělýma omáčkama. No, takže vlastně můj dotaz zní, jestli ty vnímáš děti obecně jako symbol nevinnosti, nebo jako jsou to satanovi předsunuté jednotky. Žádnej rodič na této straně planetě nebude vnímat dítě jako symbol nevinnosti. Na světě neexistuje nic víc zlýho, než je dítě. Protože jsou čistý, protože jsou neposkvrněný tou soudností. Uh-huh. Chápeš? Oni jsou prostě, nemají filtr. Ty děcka, a to není jako, že to pouští jenom do mě. My jsme přijeli k babičce, který je už 80. A on se na ní podívá a říká, babi, kdy prostě tě už umřeš? No co máš v plánu potom? Jako, můžu si nechat tvůj dům? Tak mám, to je asi uklidně se tam. Babička se jako smála strašně a pak teda se opila. Takže jako děti rozhodně nejsou symbol nevinnosti. Buď připraven, nebuď překvapen. Ulice není ring, neexistují žádné pravidla, jakákoliv nepřiměřená obrana je vlastně protiprávně. Přidávám jednu penaltu navíc, máme 4 bezpečnostní vzdálenosti. Vezmu karotídu, toho člověka to dokáže uspat, vystrčím a škrt. 28, 29, krajní nouze, nutná obrana. Maršál Malinovský. Ale já mám pravidelný segment, který se jmenuje Co tě sere? Teď ty vole zrovna. To je poměrně častá odpověď. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Co tě sere? Ale zkušeně. Já myslím, že budeš možná první, kdo se otráví mlíkem tady. Bude historický jako prvotina. Petě, umřeš dřív než já. A já půjdu a vyštěš ti na hrob. Dobře. Ale není nic, nepřipustím si nic, co by mě jako sralo, že bych se kvůli tomu musel nastírat. Takže jsi jako v zenu. Jedu velice flegma styl teďka. Nechci se s někým hádat, nechci se s někým nemít rád, nechci se s někým nenávidět. Jako, já chápu, já to taky nechci, ale někdy tě ten život do toho tak jako vmanipuluje, že jako musíš. Takže jak řešíš jako situace, když nechceš, ale musíš? No tak, jak to ty lidi nasadá nejvíc, že jo? Prostě jdeš do píče. Prostě se s nimi nebavíš. Když s tebou se chce někdo jako hádat a myslíš si, že hádka něco vyřeší, tak mu nedej tu záminku. Ať se třeba rozbrečí, mě to je jedno, co mě je do toho. Já se přece nebudu kazit karmu kvůli tomu, že se někdo chce hádat. Mm-hmm. Ty lidi jsou zbytečně vyhrocený poslední dobou, ale strašně. Každý má na všechno hrozně vyhraněný názor. Každýho názor je ten jedinej správný. Každý ten svůj názor musí co nejvíc nahlas řvát. A nepřipouští si, že by existovala jakákoliv jiná varianta. Tak proč bych se s nima hádal? Tam jediný, co, nejlepší věc, co můžeš udělat, tak je vždycky prostě dohodl. Nechat ty tam řvát samotný. Mm-hmm. OK, to je nějaká externalita. Co tě třeba, je něco, co tě sere na sobě? Na okolí? Já sám na práci? Já sám jsem úplně jako jiná kapitola. Já mám se sebou velice jako hate-hate relationship, takže tam budeme zabrůzdávat. Je tam hate-hate, jo? Jako. Tam už není ani love-hate, vole, tam už je čistě hate-hate. Jako ráno třeba stojíš před zrcadlem a řečí, nečum na mě, ty šmejde. Regulárně, jo? Regulárně, denně, daily basis. Ne, tenhle věta úplně přesně, ale jako něco, jak by se zabít, vole, kde tam na takové věci. To se jako děje, to mě ale už nesere, to už jsi s tím tak jako v míru, víš. Takový to, že se prostě nemáš rád, no tak se nemáš rád, no tak se s tím jako, jedeš dál. Co se týče práce, to je druhá kapitola úplně taky. to je něco jiného. Práce asi teďka nemusíme řešit, protože je pátek večer a nejsem u terapeuta, takže... No teď trošku si jako tady to je... Ty bys byl terapeut, tak máš největší suicide rate v republice. Takže tady dej ty vole to, tady čipsík se dej, co někdo dá. No ono tě to totiž otevře, víš? No to mě otevře ráno, vole, tohle pohodně, na hodně úrovních tě to otevře. Jedna z nich je psychicky, pak je samozřejmě fyzicky, ale to zjistíš až... No, z ní kanálky tě to otevře, ty vole, tohle to, potní kanálky, vole, a ona to na mě kouká, vole, já to na mě prostě... Mě zaujalo to vlastně tvoje ranní rozmluva sám se sebou. Pojď to trošku rozebrat, co tě na sobě jako sere?
Já jsem se neměl nikdy rád, jako vizuálně. Jediný, co na sobě mám rád, tak je smysl pro humor, a ten zase se úplně všechny ostatní. Takže nevím, já jsem prostě, já jako nemám vůči sám sobě prostě jako dobrý myšlenky. Nikdy jsem neměl. Ale to jako tak nějak celý. A děláš s ním něco, jako abys to změnil? Jako jsou třeba, tak jestli máš nějaké, jsou různé motivační nahrávky, takové ty, co no, na Revoltu se koukám, no. Na Revoltu se koukám, to se také bičů dozad, vidíte, co jsou kočkou, ty vole. A říkám si, ty budeš lepší zítra, vyděláš milion, až sedmá firma za rok, vole. A jak to funguje? Jde to? Už mi 4 filmy zkrachovaly, ne, ale nějaký motivační řeči jsem nikdy moc nemusel, tam asi věřím tomu, že člověk pozná, kdy už je toho dost. Sám nejlíp. A nějaká motivace ti jako nikdo jiný než ty sám ti motivace nedá. Tam si můžeš pouštět písničky, jak chceš. A já budu ta igra, ale... A nepouštíš si třeba pozitivní afirmace takové, to před spaním? Ne, to dělala tvoje generace tehdy, víš. Jsi krásný. Ne, to dělá teďka generace. Za mojich žádné pozitivní afirmace nebyly, vole. My jsme měli Amway, vole, všichni prodávali Amway. To se děje furt. To už si ani nepomenu. To se děje furt. Amway pořád existuje, jo? My jsme ty vole na střední, mám pocit, tak jsme byli na nějaký jako akci se školou, kde jsme jako pomáhali na přípravách Dnů vína v Praze na Letňanech. A byl tam s námi jeden číšník, který jako byl zároveň jako zaměstnanec toho. A strašně jako kamarádský, s kamarádil se s námi, potom šel někam kalit s dětskama do města. A já jsem o 2 týdny později zjistil, že on třeba 7 nebo 8 spolužáků z mojí třídy, nás tam bylo třeba 15, tak třeba půlku z toho, tak prostě najebal pod sebe do Amway. A najednou všichni prodávali jako ty produkty a byli jako a chodili najednou kluci, kteří prostě týden zpátky prodávali vole kokain na trávu, tak chodili do školy v kvádru a prodávali vole krémíky, olejíčka, špagety, víš co, to bylo strašně bizarní situace jako. Já jsem fakt na té střední, já jsem chodil jako na střední učňák kuchařský, kde jako si umíš představit, že to asi není jako strašně, jak to říct, jako super. Jako ghetto nečtete každý den. Je to spíš jako ghetto meč. Každý den jak Mortal Kombat. Tak jsem měl třeba 3 spolužáky, já jsem měl třeba 10 spolužáků, kluků, a 3 z toho byli díleři. Dva už dvakrát seděli a jeden prodával jako dobře. takže jako půlka třídy kouřila trávu a druhá brala prášky, ty vole, a no hele, jako peklo na tom. A podepsalo se to nějak na tobě, tady ta škola? Já chlastnám teď. No ne, počkej, ale já mám spousta, nebo pár mojich kamarádů na Vsetíně chodili taky na kuchaře, a to byl jako celkem hardcore. Jednak ta skvadra těch lidí, máš tam nějaké jako veselé historky z vaření? Veselé jich moc nemám, jednu mám. Jsme měli závěrečky a spolužačka tam běhala po všech spolužácích a poučovala o tom, jak mají jako, že tohle není pravda a tohle není pravda, pak pojebala na pětku. To bylo skvělý, to je jediný mi pozitivní zážitek, pak to zasloužilo. Ale jinak tam fakt není moc co. My jsme, no a jak teda probíhal takový běžný den? Jako přijdeš do školy? Rozdají se drogy teda. A učitelka podpálí jointy? Ne, na učňáku... U nás to bylo tak, že my jsme třeba v první 2 hodiny přežiješ. Jo? To prostě přežiješ, nějak musíš. Jakože se schováš za lavici a... Jako dospíš noc. Dospíš noc, protože si předtím hrál Vovko nebo kolo někdo ve městě. Dospíš noc. První 2 hodiny. Po těch 2 hodinách jdeš na cigáro. O velký přestávce, buď za barák nebo před školu, prostě si jdeš na cigáro, dáš si tam 3-4 cigára za 20 minut a jdeš zpátky do školy. Další 2 hodiny tak nějak jako odklepeš, to už se tam třeba hraješ karty se spolužákama a možná dáváš pozor, ale ani učitelka už neučí v té době. A na obědě jdeš na cigáro a někde třeba na víno nebo na jointa. A tak to jako probíhá. To je škola, jo? Jsi si jistý? Jako... Jo, škola. Já tomu do dneška jako nevěřím, ale... Probíhá tam výuka něčeho, jako... No, ale nikoho to nezajímá, že já jsem v životě jsem si na střední nezapsal ani čárku. Takže jako tam to nikoho nezajímá, to co tam kde učí, to jako to, co vidíš ve filmech nebo slyšíš jako ty nejhorší. Počkej, na základě čeho jako dostáváte známky třeba? No, píšeš písemky. Jo. Ty děcka jako propadají normálně. Propadají. To je ten outcome jako toho. Já jsem si říkal, jestli ten dealer třeba nepřinese výsledky jako. Ne, tam jako, hele, jako úplatky taky fungovaly samozřejmě, že u nás. Úplatky. Taky fungovaly jako. Já jsem to nedělal. Ne, není tam, nemáte hodně velké procento třeba v politice absolventů? Jako, já jsem vyučený kuchař a podobně, dělal tady starostu, jo. Drogy ty vole, třeba v Brně tam jako fičí, úplatky taky, takže... Drogy v Brně fičí, já jsem si říkal, že se přestěhuji do Brna a budu volit ORS, no, teďka nově. Ale jako se na to vykašlo. Jenom je tam blbý, tam už nemůžeš jezdit autama, jako je to nebezpečná doprava, protože tam nemají ty čáry na cestách. Já bych jezdil do Brna, to nemají čáry na cestách, jo. Ale abys nevypadal jako dezolát, tak
ty jsi taky fanda literatury. No se mnou. Tak a já bych rád otestoval tvoje znalosti. Já jsem si tady vybral 3 autory. Jestli bys poznal, co to je. Jo? Jestli poznáš ty autory. Tak, první ukázka. Byl jsem rozhodlej ho tam nechat umřít v bolestech. Vzal jsem mu z ruky nůž a podřízl jsem mu šlachy za kolenama, aby nikam ani neutek. A přitom jsem si užíval jeho bolestný křik a pláč. Prosby, ať už ho nechám být. Žebral a žadonil, ale mně to bylo jedno. To je první ukázka. Druhá je haiku. Haiku je obecně o krásných věcech. V přírodě je to o takových obyčejných. Jmenuje se Haiku o mně. Močím ve stoje přímo do umyvadla, tak se neposer. Ty jsi nechtěl do umyvadla nikdy. Počkej. Dobrý. Poslední, ta má takový složitější název. Malá, přesto silně motivující báseň s velmi zřetelným podtextem vyjadřující, co si o tobě myslí tvoje máma. A báseň je, měl bys sežrat hovno a střelit se do koulí. Prosím tě, to je Dostojevský, nebo? To je Butler, podle mě. To je Nicholas Butler, to znám. Jo, no, on je jakovej, svůj, mešuge trošku. A to jsou zajímavé literární počiny. Jo, jsem byl čurák vždycky. Jo, pro zbytek lidí to jsem psal já a Petr to vyhrabal na internetech, protože jsem vygooglil moje jméno, vole. A to je, já jsem doufal, že to je schovaný už někde tohle to všechno. Ne, já to vždycky najdu. Tady přede mnou se nikdo nic neschová. No, je to z roku 2015 tohle. Jo. No, ale ta poslední není. A chcel jsi někdy do dřezu? Ne. No, ne do dřezu, do umyvadla. Do dřezu ne, proboha. Do umyvadla. Zkoušel jsi někdy v koupelně? Tak jako měli jsme party, že? Tak. Party je o čtvrtek ráno, když se budeš na parkínko, vole. Jsi vysoký chlap, tak víš, ne, že to je jako lepší, ne? Je to lepší dokonce. Aha. Pro mě je znamení toho, že někdo bohatý, že má pisoár v domě. Že ví, co je dobrý. U pisoáru to chápu. A jaký je rozdíl? Jaký je v tom rozdíl? Takhle, v pisoáru si třeba trošku hůř umyješ ruce. Proč? Zkoušel jsi to někdy? No, neskoušel. Asi člověče, mám spoustu neobjevených jako... No a kdybys používal pisoár místo umyvadla a umyvadlo místo pisoáru, tak jaký by tam byl rozdíl? Žádný. Mohl bys mít v pisoáru novém teplou vodu a studenou. To bys si mohl vybrat. No, tam bys si nemohl vybrat, čím si umyješ ruce. Pak by byl ještě druhý problém, kdyby na to nepřistoupili ostatní. Že to vystřihnu tady, že to prosím. Ale byl jsem fakt mladý, tam ty věci jsem psal, protože mě baví psát, vždycky mě bavilo psát a to první bylo strašně vytržené z kontextu, ale hrozně. Ale ta poslední, tak ta je, mám pocit, z 2019-20, ta je nová, ta je novější trošku. Ne, ale počkej, to jako já bych... To mám rád zrovna. Ty jsi napsal, že do tvých textů se promítli Kerouac, Snyder a Bukowski. Jo, Snyder už ani nevím, kdo je. A já taky ne, já ale napsal jsi to. Možná Zack Snyder z DC, já fakt nevím už. Jsem byl hrozně pozerský dítě tady v tom, ale ty básničky mě vždycky bavilo psát. Ale jako, když si to člověk přečte, tak tam ten vliv cítí. A mě zajímalo, protože já jsem Kerouaka miloval. Jako, když mě bylo 19, to byl... Na cestě to byla moje Bible. Tu já jsem sebou nosil všude, prostě paperback. Ale třeba u Bukowského... Bukowský je Bůh. No, tak to právě já nesouhlasím, protože já jsem si to myslel v 17, to byl Bůh. A pak, když jsem zestárl a četl jsem si to, tak jsem říkal, ty vole, byl fakt psal porno a byl to lidsky strašný koko. Já mám jednu básničku, která se jmenuje, že Bukowský byl a Kerouak byl teplouš. Protože ti to dojde tím věkem, tady ty dvě věci, tady ty dvě jako spojitosti. A Bukowský byl jako fakt strašný člověk. Je to úplně stejný problém, když se idealizujeme ty anti-heroes ve filmech, tak já jsem ho měl úplně stejně. Takže ty jako v těch 15, 16 jako úplně ignoruje, že on tam otevřeně píše o tom, jak znásilnil ženskou auto a se smál, víš co, a pil víno. Takže jo, byl to fakt čů. Ty jeho fiktivní věci, ale byly docela zábavný. On tam měl jeden takovej detektivní román, kde jako nebyl zas takovej čů, protože nepsal sám o sobě. Ale on to ani neměl v životě nějak úplně brutálně jednoduchý samozřejmě, že? On se taky podepsal, dostal tam jeho fotr, byl. Ale to, ten mě prostě bavil, protože byl nejsudovější, nejvíc kontroverzní. Mě bavil asi, protože byl čo***, tehdy. Ale je to tak, jako já to vidím, že třeba u Bukowského prostě v 17, třeba 17 leté, 18 leté generace je strašně populární, ale čím jsi starší, tak tím pak ti víc jako dochází. Docházíš mu fakt
Kdyby si ho měl v práci jak za kolegu, tak mu dáš pěstí, že jo? Nebo že kdyby byl tvůj soused a byl ti na schody, nebo před dveře, nebo na dveře, vole. A nebo tě na něj chcel rovno, tak ho taky zbiješ, že jo? No a to ti najednou dochází, když to potom už jako už stárneš. Drž buchu. Tak teď by mě zajímalo, jak to jako, jak to potřebujeme rozhodčího tady. Ne. Vypadá, že končíš. Jako takhle. Už tady asi 5 lidí skončilo, takže je to možný. A je před tebou ještě jako kus cesty a každý ten chod je horší a horší. Ne. Zrušený humor. Okay, to... Tady to ale fakt vypadá, že asi končíme. Jinak se to půjde podívat za chvilku na svět. Nemůžu ani mluvit. Napusal ty ruky. Hele, v pohodě, jako můžeme to do hlavní část jako ukončit a pak si to doříct prostě. Prosím. Tak já tě ještě nechám, aby z toho jako úplně nelitoval, ještě dáme minutu, teď se mi to taky vrátilo. Ale už jenom vzhledem k tomu, kolik toho mléka si vypil doteď, tak mám mírné obavy, že fakt bys mohl mít jako mléčnou otravu. Sice nevím, jestli to něco takového existuje, ale... Teď jsem ti chtěl říct, že to mléko vlastně stačí, když tam necháš té puse, že to nemusíš jako pít. Že ten... Ne? Že začínáš stávat jedním z ubrousky. Takže hele, teď slovo chlapa. jestli už nechceš do dalšího, tak to klidně můžeme ukončit, protože tolik mléka tady ještě nikdo nikdy nevypil. Další už nedávají za. OK. Co to bylo tohle, kurva? Bylo číslo 5, žije. Neozývej se, ještě potřebuji chvilku. A tam mlíko tady někde, teďka zrovna. No hele, já mám pocit, že ten další, ten by tě jako zabil. Dobře. A teď přemýšlím nějaké moudro, by to chtělo. Že vlastně není jako... není nic špatného na tom prostě si říct, že máš dost, když máš dost. Já jsem nikdy neříkal, že jsem tvrdej, vole. Mám fakt dost, jo, to další by mě poslal do kytek. Tak přátelé, tohle sice byly otázky na rozjezd a jestli si chcete počkat na ty opravdu výživné, tak ty teď probereme v části na webu a na Patreonu. Takže já ti děkuju za účast. Já děkuju za pozvání. Holokaust měl dítě s otroctvím. Jak myslíš, že by třeba vypadal svět, kdyby vyhrálo Německo druhou světovou válku? Na velikosti samozřejmě záleží. Prosím vás, pan Trka, sedněte si. Ale to nemusíte se mě bát, já vám neublížím. Já jsem přišel o panictví s holkou, která šéfovala spartanskému kotli. Takže když jsi ve vztahu, tak je to pro tebe co? No a co jako? Nebo jako? Jo.
Přitom ale jako manželství a monogamní vztahy tak jsou přežitky křesťanství z x tisíc let zpátky. Gastro bylo vždycky ostrý a nerad na něj vzpomínám a jsem rád, že jsem z něho pryč.